udělalo špatně a potřebovala bych zachránit. Opatrně, opatrně. Ne, ne, je to ještě pana. Já si počkej, to se poslouchá jinde. Dobrý, tak to je Moribundus. Jeriš, to je tlama. To je v pořádku. Uměli dýchají. Hodně cvičit. Má záškrt, jo. Ježiš, mě tak nějak blbě. Je ti blbě. Musíš jít asi k měkci. Počkejte, musí rozepnout ten aspoň tu mikinu, protože takhle by mohla dýchat. Tak. Uvolnit, uvolnit. Máme taneček, nekoukej, ty se nekoukej. To vlátí do gulí. Sundejte mi ten mikroskop. Pan doktor už má asi desátý pivo, potřebuje více v Jen. No, to se ti rozprhne. No, hotel máme, jaký doktor? Ne, ta pana, pan doktor potřebuje pan doktor, vytvětko. No jasně. Yeah. Co teď si? No, vycevková. Yeah. Kafeto. Teď to puste naplno. Pane doktore, budete cefkovaný. Sudej si kalhoty. Pane doktore. Teď to přijde, cefkovaný. Ale to není příjemný, cefkovaný. Ten co brance. To není příjemný. Pánko, ty si blede. Tu kaníčka. Já jsem úplně zdravý. Marku, tady budu cefkovat. Ale ten provázek bude okolo krku. Budeme cefkovat. Provázek okolo krku a tu hadičku musíš zavést. Jaký je provázek? O tohle? To bude okolo krku. Posadám. A teď jsem zvedal, jak zavedeš tu hadičku. Prejstudí prdel asi. Nechýbej takhle. Nešahej tam na to. Vy si to na hlavu. Já kýmám. Bude tě cefkovat. Co dělo? Ne. To je můj otec. Musí nám ne, to musíš zavést ty odborně. No jo. Jste si to znamená. Čekni mu tam, vodu. Špatně si zavedla, špatně. Ten čaj najednou nešel nahoru.
Jak to vypadá? Jo, se zadu, jo. Takhle to neznám ani já. Já se opřu, kdyby si přitlačil. Ale tak je to dobré takhle. Teďka moderní opačky. Jo, ale táto, takhle, to neznám ani já. Já se rád nejknu, počkej. No, no, já ti pomůžu. Jo, to je hodný filtr. Dechej. Nechám, pohodě. Tak mu to za přesku zavět jinak. No. Naplit s ním jsem byl minulý týden, naprej je to dobrý. Kristý. Říká se pizmátko. Nicht klupr. Víš, ho viděli strašně dělat. Počkej, nechci to takhle. Jak je pizmátko? Potočák. Co? To taky jo. Já to už nebudu pít, ne? No. Jak to vypadá teďko? Zapačku. Všude to. No, budu vírat. Všude mu to. Tak, tak. Nevidí, co. Ten, který to je. Počkej, aby nezačal cucat tu cévku. A to už. Aby sám sebe nevypil. Já mám spalin partnera. Já jsem úplně zdravý, akorát jsem se posral. Nic nemím injekci. Na stole. Vyska. Ta slečna se evidentně nudí tady. Ten pytlík je úplně prázdný. Ten je jako můj. To můj vidí máme. Než to vyteče. Tam je jenom tady. Kde je ta injekce? Jo, injekce. Injekcu nechcu. Marku, kde jsi na hradě ty? Pak je Fanda. Chci být prezident ty. Pak je. Ale musí. Já jsem to měl taky. Když vidím tu hadici, tak než být v životě zaškolení. Odkáň, jaký by tam půl. Tetanus, kamaráde. Tetanus. Ty se pobravoval, jak když jsi myslel stál. Ještě tam máte nějaký zbytek tý narkózy. To je infuze, ne narkóza. No. Se domluvte, já tady chcípám a... Vejška! Já se lehnu, ne? Teče to, burák. Funguje to! To je proti praseční slunce. Pamatuj se, že jsi byl zaškolený. Konec pandemii. Kam jsou silou vakcíny? Konec pandemii, co bude vypadat. Přátelé, kamarádi. Ty medaile mám přilezit. Já si nekoho sednul. Ty syčáci! Máro, já bych si... No to byl! Se jí zahla noha. Takže to bude s tím úplně Máro rostem. Máro. Jdu na chvilku, ven.